Vždycky, keď počuješ toto, tak mi to povedz. Krásný, když voní vole venku čerstvý vzduchové jar. Takové takovýhle vůně úplně miluje. Nice. Dva z nás dali, nebo z vás, což je dobře. Ale, jedna prestiž, dvě prestiže, nula level na tom. Na inventáři, 4 level na inventáři, 3 prestiž, 68 na inventáři. 20 prestíže na Gandr, vole. Ten už má 3 prestíže, ty kokos. Ne, či tie 3, oné, perky. 3 perky. No 83 level, čo ti jebe. Ne, to je, to sú prestíže vše, na čem všem má prestíž. No. Asi ich má hodně. Tak tu má len to je. Jinak na tomhle, na téhle svý postavě má vele 20 prestiž. Jakože bude to zajímavý, tato hra. Náš nejslabší článek jsem já, potom tady máme Detoxika. Potom se řadí pod, jakože jako druhej, který je nejlepší, tak je ten, co s námi hraje, a potom je Mark. Ja hej, to je väčšia výzva, len musíš mať dobrý tým zohraný. Ako nie je to ako dobrý, ako skôr zohraný, to je asi dôležitejšie. Proč bije přeze mne, ty vole? Chceš pomôcť Detoxik, či zvládaš? Ne, pohodne. Ne, lebo nebudem sa tu manevrovať, som v úzkom priestore. Môže sa ísť healnúť. Bacha, strieli po nás. Ja som asi 4 krát proste šlahol po steny namiesto do neho. Počkej, ja jdu po baliste, jo. Už drhá z balisty. Tu bude ten Jormungandr, jo. Ide tam. Jormungandr. Pomoc. Tak. Ten Jormungandr to asi umí hrát. Musím zobrať tieto ložky. Oha, nie je dobňo. Bacha, zoberiem si aj ten druhej Marfy. Jo. Niekde. Jo, to je ten Jormungandr, bacha na nej. Umí i blokovať, jo, borec. Chceš tým pomôcť? Čože, ja som hneď bez staminy tu dobre stiahol. Sorry, to som ti ja stiahol nechod. Áno, si dá voľaký perk. Nie, to je schopnosť. Pohoda. Zober si tú samurajku. Hej, idem na to. No už ma zabil. Zabil mi do vajec kladivom. Pekne. Poď ideš, doraz ju. Dobre. Ok, Orochi je mŕtvy, slabý kokot. Ešte tam máš druhé. Pošiel. Ty Orochi sú slabí kokoti. My to za nej neumie, jenom proste... Ale ja viem za ňou hrať. No to jo, ty jo. No, proste ja som nemal fight na ďal... Marty, životím na väčší fight a on dojde kokotko. Nice, Marty, zabij. To na mne zajebala. Má 3 prestíž, neboj sa ich. Je dole.
Proste, ale toto je najlepšie. Keď fajtíš s jedným, máš málo života, tak druhý dojde. Už je vlajka inak. Jo, my aj máme. Ja ho neviem. My berem. Ok, dobrý ty. Ok. Čakaj. Čo si děláš, prdel? Celou dobu je afotkl, kámo. A najednou mě, vole... se na mě otočuje a já jsem mrtvý, vole. Jsem dal na baranidlo, easy. Bacha, máš tady u sebe toho Jormungandra. Já jsem tě chtěl zvinout, pohoda. Držím tu trojku. Nice, máš. No a dal ma. Já jsem mám malo HP. Řekni ho. Tak promiň, promiň. Řekl jsem pozdě, řekl jsem, akorát jsem to mačkal. Já jsem si to dával prostě. Okay. Ale dobrý, viděl jsem to, potvrdím ti to. To co je ty piča pojebaná, myslíš si, že to, že budeš zdrhat predo mnou? Kde je to vlajka? Ne, piče, já jsem akorát nemal oný staminu. Vlajka už je na mieste? Jo, je u mě asi. Vyhněm tě, detoxik. Tahle cesta, ty vole, je tak strašně dlouhá. Ne, není na místě, asi jsme ji už dali. Jsme úplně zbrnul. A, Jormungandr. Jormungandr, help! Co jsou tu? Ty tak mi ho nechaj, já si ho vyřeším. Nebo jde jenom po mně, víš? Pichy ty, on vyťar máte. Nevyhrvá si, že nemáš. Ano. Oh. Nice. Pozor. Nice. Já proti tomu Gandrovi vím úplně krásně zahrať. Nice, tak to bylo pěkný, jak se jim. Lebo on se soustředil iba na tě těžké útoky, já jsem ho zatím dopichal dvakrát, jak si to viděl. Co si děláš, prdel? Oživili. Mě ta postava nereaguje. Ten vole. Šmejdi. Kamo, jak to, že ten Jormungandr tak strašně moc vyblokuje? Je to kokot. Ne, dvaja nie, do piče, dvaja boli. Je tam ten náš vykonavatel. Hej. Bojuje proti trom. A dostává? Ne, dobrý. A už se jeden stěhol. Už aj já letím. Jeden dává cauldron. Není. Mohl by mě jako pokrejt, ty vole. No, už jsem tam za chvíli. Som tu. Já jsem mrtvý. Tam leží. Nice. Zkus mi zvednout, když si to dokážeš. A až to je škoda, ty vole. Nezvedej mě, Marty, srno mě, já už se zvednu. To bylo jenom jako... Škoda, že ti to nevyšlo, ty vole, mohli jsme ho rozjebat spolu. To jsem ti mohl aspoň pokrejit. To je sú to zmrdí. To nie je že jak, ale sú to zmrdí. Idem sa vyhilovať. Ale aspoň sme prešli prvou bránu a ono beranidlo je celé zešte. Ja
Idem z healu. Oh, tu sú dvaja kokoti. Kde? Na štvorke. Nechaj mi toho horočího. Pohode, ja si už dojebem. No toto si nečakal, ty jebo. Nice. Ja ho popravím krásne. Je tady jemný Andr. OK, Orochi popravený. Strašne slabý chudák. Tiandy? Tiandy necháš mu? Ne, to není Tiandy. To je ten toto druhý. Je není. Není ty? A čo to je? To je ne, ten... Ještě, hej. To je ten japonský. To on mal. To on dal. Užím, a ty dám ještě toho... Nemusel si to nehoj zabít, jsem ho zabil, ale však v pohodě. Sorry, moja chyba. OK. Nevím, či vykrváca. Nevím, škoda, že... Nevadí, nevadí, nevadí. Moja chyba, prepač. Měli bychom jít na toho, vole. Strážce. Ešte len je, on je až tak o niečo neskôr. On hned není, ktoré vedy. Jo, vlastne. Vola s čiperky na jednou, vy dávaj. Neviem, mám pocit, že Peacekeeperka bude moja najobľúbenejšia postava. Hej, hej! Ale teraz sa trošku zmenili priority. Vieš to, keď niekedy začneš... Ej. Daj mu pokoj. Nevadí, dojebeme ho. Teraz on sa... Inak väčšina hráčov, čo dostane odvetu, tak proste zabudne brániť. Nebo ne. Zdvihnem ho, dobre? Jo. Tak nezdvihnem, je tu došiel Jormungander, musíš... Ty vole... Ne, proste nedám jí. Ja jí nedám, kamo. Ja nevím proč, ale ja mám rychlejší proste hity. A ona mi najebává jak svině, kamo, proste nedávám. To sa nedám. Sorry, kamo. To sram. Ona, kámo, nevím jak to dělá, vole. Ta Ice Mafia, vole, ale je to prostě extrémní smrt. Smrt to je. Ale tak já se ještě učím za toho... Zkusme zdvihnout, Honzo. Teď už běžím. Co to nesem já? Ne, to je detoxik. Já jsem dostal fatality. Děkuji. Chcem sa aj zvihilovať, nemám žiadne životy a neprežil by som veľa. My sa tu s nimi jebeme a zabudáme obsadzovať a oni už zaštitovali aj vlaone bránu. Ale do mňa zajdou proste dva. Co si mám dělat, jeden mne boukne, druhý mne... Ja som zajebal. Prvám stáleckú pozíciu. To je to tak zdvihol. To je piči proste, ja proti trombo. Detka proste, nice. Aj tak som ho zdvihol, proste akože ja si ho dávam, ja si jedna v jedna vykupujem všetkých. Už ma dojebal. Ja bych si ho taky dal, lebo nie nejakej dziglej proste, ja neviem poprať. Pro mňa je nejakej dziglej. Orochi je trošku načatý. A tam sú dvaja, hm. Kdy potom co asi načete je? Ne, není, aha. On zabíja strážcu? Niekoho tu zvinem, ale potrebujem sa zbaviť najprv minionov. Ale, no tak. Tu je normálne, že strážca, alebo dačo? Áno. Jo. Teď som tady o tom mluvil. Kamo!
To není možný prostě. Oni hrajou jak noobové prostě 2v1, protože 1v1 by prohrávali. No, zase. Dva jeden oroči a ten druhý, ne, Dobolko. Pokud jsem to má na sebe. Já vím, že to si kůže, já je měl taky. Tyhle ty dva prostě. Já nevím, jak oni hrajou prostě na nuba. Oni si řekli asi, že budou prostě hrát jenom na nuba, ne? Jdem někoho zdvihnout. No, to je hráč, tak nič. Kdo to tam hodil, ty vole? No, to je balma. Dobrou si tam dostal. Já to viděl, Marfo. Jak ma prehodilo. Poďte keď tak u strážcovi, dojebávame ho. A čo dostaneme, keď zabijeme strážcu? No, tu... Vlajku? Ne, boost dostanem. Všichni. To jsou ty modrý oči, jak měli vodní minule. To je ten buff. A kým sa tam dostanem? No už ťa vidím, už vás vidím. Nádherka. Ale to máte iba vy traja, ešte to nemám. Hej, teraz to máme iba my traja. Teď to bohužel máme jenom my tři, no. Že už nám naklepával řízek, on totiž taky se brání pod to. Hej, a on je to sope. Myslím si, že on dává väčšie bomby jako finálny boss. Sorry, idem po roči Marovi, hej. Dobre, Orochi je dole. Ty zmrde! Je tady vlajka, máme vlajku. Kde je ta vlajka? Tady je u mě. Okej, jen ten kokotko vykrvacal. Máš vlajku? Ještě? Jo. Chceš pokryť? Dobrý, oni si nevšimli, že dávám vlajku. To je paráda. No, to je peťka, dobré. Šeska. Ten jeden potom. Dobre, preč. Idem. Já mám dva Orochi, teda já mám jednoho Orochiho a toho Jormungandr. Jo, ty se dáváš, dobrý. Hej, pohoda. Hej, to je sračka, ale tohle je zbytí. To je čmarpy. To je jedno tlačítkový pičus toto. Ok, zabil ma. Ale je mrtvý. Je mrtvý, já jsem ho zabil mojou bombou. Já jsem taky tu hej. Kamo, co to je za toho židáka, vole, za sraného japonskýho, to mi řekni. Odpojil se. Kdo? Ten kokot. Super, to je náš, vole, zrovna. A zrovna vykonavatel, vole, který docela dává, vole, když to. Či tohle je prohraná hra Detox. Ještě nehovor ho, darí se nám. Jo, daří se nám, kamu, až to dojde do čtyřky, teda do čtvrtky, to běranidlo. Tak máme 6 životů. Dá, Detoxiku. Neválej se tady, kurva. Tak já bych to nerád, ale tak to mám udělat, no, co ti řeknu. Je pan skurvený, pojašený, pripičený minion. Mámo. Ne. Já musím jít na heal. A mi fatality. Nedal ti fatality, vole, on tam bouchnul a ta pičo. Nie, on mi dal fatality, mám oceknutou hlavu.
Tak jo. Tam ten kokotko, vole, čínskej, bude tam dal tu... Nej, on kokotko iba jeden, jednu vec robil. A bot stojí ač. Čaká na teba. Idem ťa oživiť, ale... Poši! Marfo, pomôžeš mi? No tak poď. Poď sa podívať. Aha, oni už nejsou, ale vememe im tohle. To je naše. A tady hele, na miru. Dva. Na bota. Počkaj, tak idem obsadiť tú šesku, nie? Rýchlo. Toto už sme prehrali. No je prehranú hru, to nedáme ani keby čo. Aj, ste vole, dík, kde to sú? Motko, hlavu kokotovi. Rozjebol na piču. Choď ma zodvihnúť oný detekcik, ak sa... Či? Kde si? Hore, tam, kde je šeska. No, idem. OK, ale myslím, že sme prehrali, lebo keď to spustí, tak sme out. Ja, no. Ale tak sme dole. Ale budeš, no, piče, misklik. Alespoň ta prestiž, vole. Ten, mne nejvíc dělal problém ten Ice Mafia. Mne robil najviac problém ten oný, Maze, Maze 43. Jon Moongander.